Zdravím v mojí kvantové kuchyni. Dneska mi připadá, že to je úplně nějaký divný světlo. Ahoj, já vás zdravím. Včera jsem vám sem dávala video Slyšte svou duši, jsem ho nazvala, myslím. A všimla jsem si, že na něj bylo hodně jako reakcí. A hodně vás psalo, že to ego prostě, že fakt vás jako trápí a zmáhá a přemáhá a tak. A tak jsem si říkala, že zase dneska uvařím. A popovídáme si o tom, protože ego, to je téma, který mě jako hodně zajímá. Myslím si, že jako jeho pochopení je zcela zásadní pro každýho, kdo se chce zúčastnit živého vysílání. Vysíláte živě s paní Hana Hubnerová. Hanko, abych řekla pravdu, já úplně nevím přesně, co to znamená, když zmáčknu, že jako chcete se mnou vysílat. Tak když tak to naštrujte, napište mi to tam. Takže já si myslím, že ego a jeho znalost je zcela zásadní pro každýho, ať už pro zdravý úspěch, to je novotý nemožníku, dobrý styl, jak já to mám jako zdravý úspěch styl, protože to je vlastně, jako mně přijde, jako kdyby to byl ten úkol, který bychom tady měli jako zvládnout. Samozřejmě takových úkolů máme jako mraky. Ale prostě zvládnutí toho ega si myslím, že je jeden z těch takových zásadních, protože na tom opravdu záleží spousta věcí. Jo, vemte si, tak já nejdřív jako jenom nastíním takové moje pojetí jako duše versus ego. Tomu se budu věnovat v nějakým jiném videu jako podrobněji, ale z mýho pohledu, my jsme vlastně jakoby duchovní bytosti, spirituální bytosti ve fyzickém těle. To znamená, že jako my jako bytost nejsme to tělo. To tělo máme prostě jenom na to, abychom vlastně ten svůj záměr, to něco, aby jsme si to jakoby mohli užít. Jo? Protože když byste se na chvíli vrátili domů, tak zjistíte, domů jako, já nevím, jak vám mám vysvětlit, čemu já říkám domů. No prostě do toho světa, kde nemáte to fyzické tělo, si budete myslet, že jsem úplně praštěna. A tak zjistíte, že tam je to jako daleko lepší a že vlastně se strašně těšíte, jako až se tam jednou vrátíte, až se jako vrátíte domů. Ale současně si vlastně díky tomu, že teďko máme ten prožitek v tom fyzickém těle, tak si můžete uvědomit, že tam je vlastně jako úplně všechno úplně možný, ale současně ve své podstatě jako všechno víceméně je trošku jako k ničemu, protože to fakt jako nedokážeme úplně jako vychutnat a hlavně to tam ani jako nepotřebujeme, takže prostě na co jako mi tam bude luxusní Versace sklenička červeného vína, když vlastně v tom reálu já můžu takový skleniček mít miliardu, anebo nemusím mít žádnou a vlastně to nic nezmění vůbec na tom, že jakoby budu v pohodě. Tak další žádost, tak já to zkusím teda jako vysílat živě. Šišimaria. Vydržte chvilinku. Někdo nám to tady kvičí. Míšo! Já se omlouvám, já mám takový jako teďko problém. Mně se 10 let vykastrovaná kočka začala mrouskat, jako úplně brutál, jo. Kdyby vás zajímalo, jak je to možný, tak vám to vysvětlím. Když se během kastrace zanechá třeba jako mikroskopická částečka té tkáně těch vaječníků, tak ona ta tkáně je schopná trošku dorůst a je schopná... Tohle asi nepůjde, jako... Mimo nám to jako... a je prostě schopná jako začít produkovat znova hormony. Takže jako takto se to může stát. No. Takže pardon, že jsem odskočila. A že tady užívám šunku. A takže jsme spirituální duchovní bytosti ve fyzickém těle. A vlastně na té spirituální rovině
všechno to, co tady třeba v tom fyzickém těle jako chceme mít a dosáhnout a já nevím co, tak tam prostě máme, tam není žádný problém, akorát tam to jako nepotřebujeme. Tak na co nám to bylo? No tak si vlezeme jako do toho fyzického těla a když duše nic nepotřebuje, tak ve fyzickém těle by to dlouho jako nefungovalo, jo, protože to fyzické tělo by brzo pošlo a ta duše by opět přišla o ten svůj prostředek nějaký dopravní k tomu vyjádření vlastně toho, co si chtěla jakoby užít, co si chtěla jako zažít, co chtěla vyzkoušet. A takže o to tělo se musí starat, ale duše, jak má duše vědět, jak se má starat o fyzické tělo, že jo? Když ho třeba má poprvé, nebo dobře, má ho třeba po několikátý, ale furt jako, že jo, jako na to má vědět. Tak podle mě proto vzniklo ego, který je vlastně jakoby protipol té duše, protože duše nic nepotřebuje, ego furt něco potřebuje, ale tam je právě ta výzva, ten challenge, protože z mýho pohledu to ego je jenom na to, aby udržovalo to fyzické tělo naše prostě funkční. Kdyby jsme ho neměli, tak si vemte, že duše jakoby nevěděla, co s naším tělem dělat, takže by nevěděla, že nám má dát najíst a že nám má koupit střechu nad hlavou pořídit a takový. Takže na to máme to ego a to se o tohle stará. Jenomže, když to ego máme jako v pořádku, když ho máme jako vybalancovaný s tou duší, tak vlastně ego se stará o to, aby duše měla pracovní prostředek, to tělo, a všechno funguje. A prostě si tak jako plujeme na obláčku a všechno je fajn. Ale když ego jako zjistí, že je, ta duše ona nic nepotřebuje, ale ježišmarinich, abych mohl mít jako větší auto, abych mohl mít hezčí tělo a já nevím co, tamhle to, tak to ego vlastně začne válcovat tu duši a my, protože vlastně ego souvisí s, jakoby s naším mozkem, ne s naším úplně jako vědomím, to je něco jako mimo to fyzické tělo, tak vlastně jako to fyzické tělo de facto jakoby převzalo vládu. Jako když jste viděli třeba, já nevím, jestli jste viděli nějaký takový ty fantas filmy o, třeba o robotech, že vlastně to je podobný, jako podobný princip. Jo? Vyrobíte robota, dáte mu nějakou inteligenci a všechno, ale najednou on prostě jakoby začne žít svým životem, začne mít větší potřeby a převálcuje vás. Takhle si to představuju, že jakoby principiálně, jo, takhle mně to přijde. Že vlastně to ego má, jakoby dostane jakoby svůj rozum k dispozici, ale ve finále mnohé z nás převálcuje. A tam si myslím, třeba já to sleduju jako v léčení, že jo, 20 let skoro dělám terapie, takže já to sleduju, prostě jaký je rozdíl, když má někdo skutečný problém a když má někdo jako ego problém. Jestli dokážete pochopit, co vám chci říct. Skutečný problém je, že fakt máte něco, jako co vás trápí, prostě jako na duši by se řeklo. Jo? A je to jedno, jestli to je třeba, jako, může to vypadat jako úplná blbost ve finále, ale skutečně vás to trápí jako na duši. A ten druhý problém je, to je, že vás to netrápí na duši, ale prostě trápí to vaše ego a vlastně mně vždycky přijde, že to v podstatě jako nejde uzdravit, protože z mýho pohledu to ego si musí jakoby každej ukormidlovat sám. To je jeho práce, aby se jakoby posunul a zamakal na sobě, aby to dokázal jako odlišit, jo. Nevím, co bych vám dala za příklad. Jo, třeba přijde někdo a že jako nemluví třeba se svojí dcerou. Bylo by strašně jednoduchý, ale protože jako on se rozhodl, jo? Že dcera by třeba jako ráda navázala kontakt, ale prostě ne. A teď dám příklad, jako dokud se neomluví, tak s ním prostě nebudu mluvit. Ale dcera to tak nevnímá, jako že by se měla omluvit třeba, jo, dám příklad, teď jsem někde poslouchala a vůbec to často slyším od těch chudáků vysokoškoláků, který prostě vlastně jsou obětí ega jejich rodičů, protože jejich rodič egoisticky řekne, ne, ale já jsem rozhodl, že půjdeš prostě na tuhle školu. Jo, já už vím, u Krause byl nějaký, teď jsem to asi herec nebo co, a on právě říkal, no a prostě nešel na tu hereckou školu rovnou a on, no to by mi otec rovnou fláknul. A Kraus mu říkal, jo, to tak bych řekl, tak jdu. A ještě jdu, a flákním ještě jednu a půjdu ještě na dvě školy na herecký. Prostě něco takového, to bych přesně udělala asi já. A teď jsem se zasekla, bla, bla, bla. Jo, a takže
Takže ten, jakože spousta těch vysokoškoláků jsou oběti egg svých rodičů, protože rodič nutně potřebuje, aby dítě mělo vysokou školu, protože jako aby co by neřekli sousedi a kdo co a tak. A to dítě prostě tam nechce být. Já je mám každý rok pravidelně před zkouškama v kanceláři a furt je to dokola. Když se zeptám, je tak pro zajímavost, jestli se můžu zeptat, proč tam teda studujete. No, protože to chtěli rodiče. A proč jste to, jako, a co se, já, že jo, terapeutická jedna otázka je, co se stane hroznýho, když třeba ty zkoušky neuděláte? Jím je to jedno. Oni jsou jenom našrot z toho, že co rodiče, co sousedi. A rodiče chudáci, oni to platili, oni to investovali. Já si vždycky tak říkám, dobře jim tak, když tě tam narvali, tak si to aspoň zaplatí. Ale, a to je, ten rodič má vlastně, nemá problém duše, má problém ega. Takže když jsem se vrátím k tomu původnímu příkladu, že přijde, ale dokud se dcera neomluví, to jako na tom já nemám co pomalu vyřešit, jo? Protože tam žádný problém není, to je prostě jenom ego asi dupne a ne, protože já jsem ten chytrý a já mám tu pravdu. Tak si měj a prostě nebudeš mluvit se svojí dcerou, tak si to představ, až budeš na smrtelný posteli, určitě budeš vzpomínat na to, jak jsi byl jako pašák, že 20 let si byl tvrdák a prostě si s ní nemluvil, no to jsi teda fakt pašák, no. To tě do toho těla vrátí ještě 20krát, aby jsi se jako probral. Takže jako to chci říct, jo. Tohle prostě není z mýho pohledu problém duše, to je prostě problém ega. A to je jedno, jestli to je na téhle úrovni, anebo na úrovni prostě třeba pracovní. Jo, jako mě fascinuje lidi, kteří už mají prostě mraky peněz, proč furt mají tu potřebu vyrábět jako další. Jo, já si říkám, jestli já nejsem nějaká postižená, nebo jako, jo, nebo jo, kolikrát si říkám, jestli to není jako se mnou nějaká chyba, jo, že jako jestli bych se taky, jestli bych to taky neměla třeba mít, ale jo, chápu lidi, kteří to dělají vlastně, protože to milujou. A ta hromada peněz je vedlejší produkt, který jako je nevzrušuje, že to není jako to, proč to dělají. Prostě je to baví. A to je naprosto v pořádku a to chápu. Ale pak jsou lidi, kteří to vidíte, jo, je to nebaví, oni jenom prostě jako, oh, tam ten to má a já to ještě nemám a teď prostě vůbec, jako duše, ta je úplně totálně sešmelcovaná 10 autama, 16 barákama, já nevím čím, ty ani nevědí pomalu, že ta duše nějaká, že jí mají, no tak oni asi to nevědí. Co je kokínko? A tak prostě, čarodějnice, teď už jsem dokonala. A tak prostě, že se honěj. A pak přijdou na terapii, že prostě jsou, že mají nespavost a prokrastinaci a úzkosti a panický záchvaty. A říkám, no tak to je překvapení. Ale tak dobrý, jo, tak jako, že jo, to jsou symptomy prostě nějakého jako jiného problému, ale oni ten problém jako třeba nevidějí, nechtějí ho řešit. Nežádají mě, abych jim řešila prostě jejich život a jejich ego. Žádají mě, abych jim řešila úzkosti, takže já jsem tam, že jo, v podstatě jako, že poskok, já dělám to, co ten klient jako žádá, s čím přichází na terapii, jsem přišla do nějaký moravštiny nebo co, takže jako, jo, můžu mu vysvětlit a tak, a když ho to zajímá, tak určitě si to rád poslechne, zamyslí se, ale jako, já tam nejsem u toho, že abych říkala lidem, co mají za problém, to mi musí oni říct, já jim ho řeším. A, ale prostě jenom jsem chtěla říct, abyste třeba začali jenom tím, že začnete pozorovat, co je vaše řvoucí ego, jak jsem říkala v tom minulém videu, že ego většinou řve, tak jenom ho začněte pozorovat. To už je obrovský krok, že si začnete uvědomovat, jakože a tohle zase moje ego, já vždycky říkám, moje ego vrní. Říkejte mi to, ego vrní. A snažím se i na sobě jako si říct, tak tohle mě štve. Obvykle, jako když vás třeba někdo štve, tak je to samozřejmě obvykle problém ega, protože vlastně máte nějakou představu, co by měl dělat, jak by to měl dělat a tak, a on to tak nedělá. Takže jako de facto problém vašeho ega. A dneska jsem nad tím přemýšlela, že vlastně i jako spousta lidí to má spojený jako s negativníma věcma, ale není to tak, protože i třeba pocit štěstí, a teď záleží, jako, jaký pocit štěstí to je právě, jo?
To bychom museli ještě jako rozebrat. Ale když máte prostě jako radost, že jste něco, já nevím, dosáhli nebo získali nebo tak, tak to je ale taky jako ego v podstatě. Ego jako není jenom něco jako, že se jako, že vás žene prostě za nějakýma většíma cílema, ale je i, že já nevím, někomu pomůžete a to, že se cítíte dobře, to je vlastně taky jako záležitost ega, protože pro duši by to bylo přirozený a jako ani by, proč by jako měla cítit dobře, to je jako normální, tak jako co, ale nevím, jestli teď budete zase, jestli to budete jako, jestli to dokážu vyjádřit tak, jak bych chtěla, ale že i právě jako velká, některý druhy radosti, takhle bych to asi řekla, jsou velmi často projevem ega. Jo? Nebo jako dobrý pocit může být zase jakoby projevem ega. Nenapadá mě teď úplně, co bych vám řekla jako za příklad. Jako, jo, je to třeba takový, jak se říká, že když pomůžete nějakému žebrákovi na ulici tím, že mu dáte 10 korun, tak vlastně větší je to pro vás, jako, že máte pocit, jako, že jste dobrý, že jste udělali něco jako dobrýho. Ale je to pořád jako ego. A jo, to, že, jako, že se jako, jsem to udělal, jsem to jako dobře, tak to je pořád jakoby ego. Ale tak vidíte, že ego může být jakoby dobrý, na dobrý věci a i špatný, protože ego, já jsem nad tím přemýšlela, že u některých profesí si myslím, že lidi s velkým egem je naprosto žádoucí a měli by tam být a u některých zase by tam jakoby neměli být, jo? Nebo že to ego vlastně může být i jako výsledek úplně extrémně nějakého nízkého sebevědomí nebo tak, že se to pak může jako tak nešťastně překlopit. Ale třeba jsem nad tím přemýšlela, jo, že často chirurgové, takový ty jako machři, jo, nebo vůbec jako machři v nějakém lékařském oboru, tak často prostě u nich říkají lidi, jo, no, to je prostě nějaký ego a myslí akorát na to, jakože auta a toto a tamto. Ale já třeba, kdybych měla jít na nějakou prostě já nevím co závažnou operaci, tak budu chtít chirurga s největším egem pod sluncem, protože to ego bude u něj způsobovat to, že on bude chtít být úplně mega nejlepší a určitě bude jako fakt si záležet mu na tom, aby neudělal chybu, aby prostě perfektně to, aby získal právě ten jako, že jo, ten je nejlepší a zase to dokázal. A to třeba v tomhle případě já bych uvítala před někým, kdo bude jako nade mnou v meditaci rozjímat a říkat si, no ale možná to tak mělo být, třeba ji tady necháme umřít nebo něco takového. Jo, tak doufám, že mi rozumíte, co chci říct, jo, nebo třeba, že jo, když budete chtít právníka, tak taky, asi dáte přednost prostě nějakýmu, který to ego má, jako velký, protože i vlastně to jeho ego ho požene k tomu, aby dosáhl nejlepšího výsledku, jo, a v jiných oblastech zase to bude v podstatě jako na škodu, budete chtít naopak, aby to byl člověk prostě, který je spojený se svojí duší a dokáže vám třeba pomoct se spojit s tou vaší. Ale z mýho pohledu ideál je prostě, když je to vyvážený. Jo? Víte, že já jsem vždycky na takový ty ezoterický takový tety a chodit v hábitech a nebudem se mejt a nebudem se holit a já nevím co a budeme jíst zrno, tak to víte, že to je něco jako na mě. Ale zase já fakt jsem jako těžce postižená prostě jako právě spiritualitou a hledáním prostě různých odpovědí a tak. A prostě myslím si, že v podstatě dokud jsme ve fyzickém těle, tak by vlastně to tělo opravdu mělo sloužit k tomu, aby jako dokázalo jak to mám říct, vyjádřit potřeby té duše asi, nebo umožnit té duši vyjádřit ty svoje potřeby. A pokud je k tomu prostě potřeba nějaká dávka ega, tak jo, samozřejmě super, protože ego nás prostě dělá, vlastně díky egu je někdo z nás nejlepší a lepší než ten jiný a tím pádem třeba se může jako pomoct víc lidem a udělat pro svět hodně, ale když už je to jako hodně, když už je to přes míru a ten člověk nemá to spojení s tou duší vůbec,
tak si myslím, že neumím si nějak jako představit. Jako, ne, je samozřejmě užitečný, protože třeba v případě toho chirurga nebo toho právníka si myslím, že je to prostě fakt jako super v takovém případě. Ale je otázka, jak by takovýhle člověk, kdyby měl jako hodně velký ego a hodně silnou duši a měl to vyvážený, tak to by asi byl úplně jako mazec. To by byl úplně asi ideál prostě, ideál ideálu, který může být. Ale jak třeba říkáte, někdo tam psal, že no já to ego a pak mě stejně zdolá a já jsem se ptala, to má tolik potřeb. No, někdy jo, ale tak jako to může taky být jako prostě radost nějaká pro vaši duši. A dobrý je to začít zkoumat, začít jako, jo, když třeba máte nějaký problém, nebo vás něco štve, nebo tak, tak si jenom uvědomit, zastavit se a uvědomit si a říct si, jo, to je zase jenom, no, to je zase moje ego tady. Jo, protože jakoby všichni máme představu o tom, jak by ty ostatní kolem nás měli žít a jak by se měli chovat a máme pocit, že když to tak jako nedělají, takže jako, že jo, to je jako problém. Ale vlastně jako není, že jo, protože to je právě problém podle mě zase toho našeho ega. Tak jsem se nějak rozpovídala. Doufám, že se chcete někdo třeba něco zeptat. Snad vám to nějak pomohlo. Zkuste prostě jako začít sledovat a zkuste poslouchat jako tu duši, která mluví tak jako potichu, anebo podle toho, jo, když jako má, když je jako v pohodě s tím egem, tak jsou vlastně takový, jako bych řekla, partneři vyrovnaný a normálně jsou schopní jako komunikovat. A nebo jestli jste vedený hlavně tím egem, jako co si tam ten byl myslet, co toto a dosahování prostě něčeho a tak. A jestli vůbec tu duši jako slyšíte. Tak to je asi všechno pro dnešek. Nezdraví. Mějte hezký večer, hezký zbytek dne. Těším se na vaše komentáře.